teď vítám Zuzanu Lidcovou, analytičku Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Je na místě teď opatrný optimismus, dává ten noční průlom naději, že vznikne nová německá vládní koalice? Jak už v tom předchozím příspěvku zaznělo, ten dnešní průlom je určitě důležitým krokem, ale právě jenom prvním krokem při sestavování té nové velké koalice v Německu. Ještě existuje celá řada překážek, které se mohou postavit do cesty, a to nejenom v sociální demokracii, jak o tom byla řeč, ale i v ostatních stranách. Například předsednictvo CSU zasedá až v pondělí a CSU právě kvůli tomu, že v příštím roce budou, nebo v tomto roce na podzim, budou volby v Bavorsku, také potřebuje nějaký výsledek, který bude moci prodat svým voličům. Právě, že ten kompromis dosáhli během toho nočního jednání předsedové stran a jejich poslaneckých klubů, ale ještě ho musí schválit ostatní vyjednavači. Vidíte v tom třeba nějaký zádrhel? Úplně neočekávám, že by ten zádrhel přišel už v té nejbližší hodině. Dá se očekávat, že spíše ta jednotlivá stranická uskupení, která tady znovu teď o tom velkém výsledku jednání, že tomu dají zelenou, ale ty komplikace mohou přijít v následujících hodinách a dnech, jak jsem říkala, po tom přijednání širších předsednictev těch stran. Proč je vůbec pro obě uskupení tak těžké se dohodnout, když vlastně už společnou vládu jednou zažili? Možná tedy právě proto, ale to se jejich pohledy během těch voleb nebo v čase kolem voleb tak zásadně odlišily? Tak samozřejmě v průběhu toho předvolebního boje se obě strany, které nejsou přirozenými koaličními partnery, protože CDU-CSU je klasická pravicová strana a SPD je klasická levicová strana, tak se snažili v průběhu těch předvolebních jednání svůj profil vyostřit a vlastně se vracet k těm svým klasickým tradičním tématům. Sociální demokracie hodně zdůrazňovala třeba téma sociální spravedlnosti a těch rozporů mezi oběma stranami, nebo tedy třemi stranami, pokud počítáme i bavorskou CSU, je relativně hodně a skutečně se ta jednání chvíleme podobala určité kvadratuře kruhu. Ty rozhovory podle aspoň agenturních zpráv zkomplikovaly zejména spory v uprchlické a daňové politice. Kde jsou ty největší třecí plochy? Sociální demokracie, jak jsem říkala, se snaží znovu velice zdůrazňovat to téma sociální spravedlnosti. To znamená, že teď v těch sondážních rozhovorech se velmi snažila o navýšení nejvyšší sazby daně z příjmu a případně také ještě o zavedení dalších daní, jako daně z majetku nebo dědické daně, což jsou všechno projekty, které křesťanští demokraté odmítají. Takže tam byl rozpor v tomto směru a v evropské politice sociální demokracie dlouhodobě hlásá, že pro větší evropskou integraci, pro prohloubení té evropské spolupráce i třeba například v sociální politice nebo pro společný rozpočet eurozóny, což je pro část minimálně křesťanských demokratů nepřijatelné. Jaký vývoj tedy teď v té aktuální situaci očekáváte? Dá se třeba teď odhadnout termín, kdyby mohlo mít Německo novou vládu, když vezmeme v úvahu, že vlastně volby se konaly v září a původně kancléřka Merklová předpokládala, že vláda bude do Vánoc, což tedy ten projekt zkrachoval, ale dá se určit, jaký časový horizont ta jednání ještě zaberou? Tak pokud půjde všechno hladce, tak se zdá, že tím skutečně nejbližším termínem, kdyby ta vláda mohla vzniknout, je někde kolem Velikonoc. Z toho důvodu, že musí nejprve tedy s těmi koaličními jednáními, z jejich vůbec, jako s jejich zahájením souhlasit, se sociální demokracie, potom ta koaliční jednání budou určitou dobu probíhat a až skončí, tak ještě je musí odsouhlasit členská základna sociální demokracie, což bude ještě minimálně další týden trvat. Takže se dá očekávat, že ta jednání se protáhnou až někdy do poloviny dubna a to pouze v případě, že tady vše bude dobře. Zažilo tohleto Německo někdy ve své poválečné historii, že by jednání o vládě trvala tak dlouho, takhle se táhla? Jednání o vládě v Německu po druhé světové válce nikdy nebyla tak komplikovaná jako po těch podzimních volbách, takže Německo zažívá zcela novou situaci a uvidíme, jestli z těch jednání vyjde skutečně stabilní vláda nebo
zda se tedy bude odehrávat nějaký jiný scénář. Na to si budeme muset ještě počkat. A co to znamená pro samotnou kancléřku Angelu Merklovou? Není to už právě ten čas a ta doba a složitost těch jednání? Neznamená to pro ní oslabení pozice? Pozice kancléřky Merkelové určitě oslabilo to, že se nepodařilo úspěšně dovést do konce jednání o jamajské koalici. Ostatně už předtím výsledek CDU ve spolkových volbách nebyl nějak zářný. A pro ní je v současné době dost důležité to, aby ta jednání o velké koalici dopadla dobře. Ale na druhou stranu stále ještě platí to, že kancléřka Merklová nemá ve své straně žádného výraznějšího konkurenta, který by se nabízel, že by ji v tuto chvíli mohl vystřídat. Takže Angela Merklová určitě je oslabená, ale ještě s ní musíme minimálně nějakou dobu počítat. Říká Zuzana Licová, analytička Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Děkujeme za rozhovor. Naslyšenou. Také děkuji. Naschledanou.